Ahojte, vítejte u dalšího videa. Dneska uděláme takový luxusní focení v krásných šatech. Máme proto připravený nový pozadí, který je tohle krásně ručně malovaný. Dělali jsme ho s Verčou, což je moje nová stážistko, brigádnice, teďka se směje, protože je za foťákem. Máme tady Anešku jako krásnou modelku, ahoj, která nemá ráda šaty, ale tyhle hrozně seknou, takže se obětovala. Obětovala se a mám ji tady v šatech na téhle krásné scéně a já se budu pokusit to osvítit tak, aby to bylo hezký, aby vynikla taková ta jemnost té celé scény. Možná tam přidáme kytky, možná to necháme úplně takhle jednoduchý. Já poslední dobou spíš mám tendence to nechávat minimalistický a čistý, takže to se budu snažit i tak, aby vypadalo to svícení. Aktuálně moje světlo, které tady mám připravený a ještě je nemám na nijak nastavený, jsou tenhle ten hluboký softbox. Myslím si, že je to asi tak 120, 125. A pak tady mám 180 cm deštník, který je na dní. Já nejdřív ten deštník vypnu, abych vyzkoušela, co to dělá, když budu blejskat jenom tímhle s tím světlem. Potom den deštník zapnu a budu s nima pracovat tak nějak dohromady. Uvidím, jak to bude vypadat. Můj cíl je fakt, aby to bylo čistý, jednoduchý, protože ty šaty jsou sami o sobě dost výrazný a aby to vypadalo elegantně. Takže jdeme na to. Hele, já to vyzkouším takhle. Tohle světlo je teďka namířený na tebe relativně přímo. Tohle kousček posunem. Tak. Tak to na tebe namíříme. Není nám namířený moc z vejšky, z čehož jsem trošku nervózní, ale uvidíme. Tak dej mi ruce takhle sem. Výborně. Krásný. Moje nastavení bude vypadat tak, že nejdříve zkusíme, jak to bude. Hans, to je hezký. A já si myslím, že to udělám ještě, jako základ je to dobrý, ale nepřijde mi to ničím zajímavý, nepřijde mi to nějak moc, nic jako moc extra, takže tohle to světlo je tady nudný a je daleko a tím pádem dáme ho blíž, protože já chci, aby mi trošičku rychleji upadalo a já tyhle ty dvě světla prohodím, to znamená, že tady tohle to dám dál a budu tím pak vyplňovat stíny a tohle se dám teďka blíž. Si hlavně musím vyzkoušet, abych jako pak na tebe viděla. Tady takhle přes ten. Tak a natoč se mi trošku takhle sem. Ke mně. Tak. Máš nádherný profil, teď jsem to úplně viděla. Tak, teďka tam máme víc kontrastu a víc světla nám paradoxně dopadá na pozadí, to je tím, že jsi u něj tak blízko. Tak, posuň se mi kousíček blíž ke mně. Já bych chtěla přece jenom, aby tam toho světla na tom pozadí nebylo tolik. Dáme to takhle. Tak. Zkusíme to teď. Tak. A dobrý. A tohle to světlo buď budu muset hodit na druhou stranu a ne se budeš muset otočit ty. Tak, co z toho uděláme? Máš lepší tuhle tu stranu nebo? Tak tohle je lepší. Je lepší, tak. Tak tím pádem nebudeme otáčet modelku, že jo? Tak, z téhle ty strany to vypadá takhle. Výborně. A já budu teďka hledat tu správnou pozici tohohle z toho světla, aby to bylo přesně tak, jak chci já. Takže se musím vyladit to, jak mi padají stíny na obličej a jak chci, aby mi tam dopadaly. Takže budu měnit postupně úhel, padá ti to? Tak, perfektní. A teďka už to začíná k něčemu vypadat. Já tam k tomu přidám tohle to druhý světlo. A když se mi to pořád nebude líbit, tak vyměním softbox za pravděpodobně bílej beauty dish, který si myslím, že by možná jakoby vypadal tady líp. Ale uvidíme teďka. Neměním nastavení a jenom jsem tam přidala to druhé světlo. Tak jo, já 100% vyměním tenhle softbox a dám si tam místo toho bílej beauty dish, protože myslím si, že
V tuhle tu chvíli to bude takový šťavnatější ta fotka a udělá mi to trošku hezčí efekt, než mi to dělá teď. Co jsme udělali teď, je, že jsme vyměnili tohleto světlo za Beauty Dish. Beauty Dish je to bílej, vevnitř bílej, 85 cm. Zapneme ho a uvidíme, jestli mě bude víc bavit, než jestli to tam bylo předtím. Tak. Tak jo. Jo, to je mnohem lepší. Já to ještě vypnu, abyste viděli porovnání, jak to vlastně vypadalo předtím a jak to vypadá teď. Tak a pak už, neboj, pak už ti přísahám, že už začneme jako fotit. Když to nebude jenom jako o testování světel. To nebude jenom o testování světel, ale že i reálně uděláme nějakou fotku. Tak. Takhle. Jo, to je. Padá, jo, svítí na ní v podstatě ze zhora, takže ona, když se natočí takhle sem, taky ten stín bude dopadat trošku do strany, nicméně teďka to máme přímo pod tebou, pod nosem ten stín a kdybych ho chtěla mít úplně přímo, což nechce, já tam chci mít nějaký kontrast, tak to vypadá takhle. Já se musím podívat, jestli tam ten stín není moc jako nízko. Není, je to dobrý. Tak, zapneme druhý světlo. Ale druhý světlo je tady vyloženě kvůli tomu, aby vyplnilo stíny. Stíny, tak, Aneško. Super. Jo, vypadá to tak, jak bych chtěla, aby to vypadalo, což je skvělý. Takže, sedni si takhle, dej mi jednu nohu nahoru. Tak, a takhle se mi o ní popři. A druhou rukou. A zkus mi takhle, jakoby prostředníček natáhnout a takhle mi dát to jako k pusu. Tak a spíš trošku zezadu. To je ono, perfektně, perfekt. Tenhle ten loket, malinko, to je ono. Jenom trošku dopředu, to je ono, perfekt. Perfektní, perfektní a povolit pusu. Nádherný. Nádherný. Aneška je opálená, takže nám to tam bude dělat. Takhle opálenýho člověka jsem jako v květnu ještě nefotila. Prozrať nám svoje tajemství. Opalovací krém. Ano. Terapie na. Tak, nádherný. Zkus mi tam nechat takhle tu ruku. To je ono, přesně. Tuhle tu ruku malinko kusčík dát. To je ono, přesně tak. To dělám kvůli tomu, aby z mýho pohledu, aby se to tady nespojovalo. Takže já to dám takhle. Tohle to rameno se mi tam líbí. Perfektní. Tak. A oči na mě. Čelo malinko dolů. O kusčík. To je ono. A jaká vyloženě se tam takhle. Aha, klidně. A očima takhle dolů za sebe směrem dolů. Perfektní. Nádherný. To, že tady jsou vidět tyhle ty spínáčky, to je hrozně jednoduchá retuš. To vůbec nehodlám řešit, vím o nich. Není to tak, že bych o nich nevěděla, je to lepší, než kdyby jí tady padaly šaty a velmi jednoduše s tím poradím. Podívej se teďka tamhle tím směrem. Tak, nádherný, nádherný. Tak, a teďka tam dáme ten tvůj úplně uchvatný profil, takže. A klidně tam dej takhle tu ruku, to je ono. A klidně jako prohni, to je ono a tam. Ten loket trošku zpátky. Perfektní, perfektní. Nádherný. Ježišmarja. No jo, to je úplně, bože. Povol trošku pusu. Nádherný. Nádherný. Koukej, jak je to pěkný. Víš. Je to nádherný. Připravená se vdává. Jo. Tak, hele. Dej mi takhle, tak to je ono, hele, klidně mi ty ruce tady takhle sepni, dej mi takhle hlavu, to je ono, perfektní, trošku mi takhle vytáhni, to je ono, super. Já jediný, co budu řešit je, aby jí furt šlo dostatek světla do obličeje, protože teďka se trošku snížila, tak já malinko snížím i tohle to světlo. Tak, tak, vytáhni malinko bradu ke mně, to je ono, perfektní. Tak, já si zkusím vzít jiný objektiv.
Já si zkusím vzít jiný objektiv, protože mám pocit, že ta 50 mi trošku zkresluje obličej jiným způsobem, než bych chtěla. Takže já ji vyměním za 85 a budu pokračovat. Jo. Mám nasazenou 85, je to pevný objektiv a má to manuální ostření, takže já si musím teďka ostřit manuálně, což bude mnohem větší sranda, než byla doteď. Takže mi to bude trvat díl, nebude to dělat jako nic za mě. Vidíme, jak to bude vypadat. Tak. Jo, jsme tam, kde chceme být. Takže nevýhoda toho, že jsem si vyměnila tenhle objektiv, je samozřejmě super, že už mi to tolik neskreslo v obličeji, tak jak jsem jako, což mi vadilo. Tak, čelo dům. Ale manko, dej mi tam, nech mi tady mezeru trošku. Klidně můžeš i takhle tu ruku dát. Perfektně. Kvůli čemu jsem ho vlastně brala, ale s tom nevidím celý ty šaty, kvůli čemu jsem předtím měla 50, takže to je takový jako tak. Perfektně. Perfektní. Tak, natoč se mi trošku víc na světlo. Já se takhle to posunu. Tak, a zkusím jako vytáhnout. Klidně jako, že si chytneš takhle tady, takhle klidně můžeš jako, tady můžeš, takhle můžeš jako trošku pod prsem. Tak, to je ono. A vytáhni se takhle hrudníkem sem. Hele, takhle. Tady odsaď to potáhneš, tak, to je ono. A bude do malinko dopředu. A ještě trošku se předklon. To je ono. Tak. A na mě oči. A trošku na mě i nos. A takhle mi dej rameno. To je ono. Super. Tak. Já mám pár portrétů a vyměním se zase 50, protože tam chci mít i ty šaty, že jo, to je celý. Tak, mám zpátky 50 a teďka budu chtít vyfotit Anešku celou. Takže já tě posunu kousíček víc na to pozadí. Vezmu ti tohle tu židličku. A ty si tam sedneš na zem. A teďka, protože jsem ji posadila na zem, tak co musím udělat? Samozřejmě snížit světlo, že jo? A protože je to beauty dish, tak to má tendenci dělat hotspot na nějakém místě. Takže já potřebuji, aby to místo nebylo nikde jinde, než tady takhle uprostřed obličeje, takže já nechci, aby jí prostředek mířil jako někam sem, nebo někam sem, to by bylo špatně, musíme se podívat, kam míří to moc vysoko. Takže to snížíme kousíček takhle a teď se podíváme znova. Teď už to vypadá dobře. Ty bych dala, aha, takhle mi je tam jako dej, tak, výborně, no jsem malinko, takhle jsem na mě. Perfektní. Tak. Nádherný. Tak. A já možná za chvíli udělám i to, že vypnu to. Je to krásný. A mám pocit, že ten deštník už mi tam jako nedělá takovou službu, jakou mi tam dělal předtím, že mi tam týká spíš jenom osvětlé pozadí. Což já úplně nepotřebuju, takže ho vypnu. A nechám to jenom na tom beauty dishi. Tak. Perfekt. Krásný. Nádherný. Vytáhni se tam směrem k tomu. Tak, super. Víš, to je úplně plně uchvatný. Tak. Tak, hele, natoč se víc bokem ke mně. Tak, to je ono. A dej mi ty ruce klidně jako zase takhle. A jenom se mi takhle vytáhně jakoby do toho profilu tam. A klidně dej tu ruku takhle až ke krku. Tak. A tuhle z tu ruku přemýšlím, že bychom jí dali jako spíš k týhletý. A trošku pokrč loket. Perfektně. Tak. A úplně profil. A zkus to zase tím prostředníčkem vytáhnout k tý puse. Tak, to je ono. Malinko čelo dolů, o kousi rylínek. Tak a prohni tu ruku tady takhle. Takhle. Tak a malinko víc malíček na mě namířit. To je ono. Tak a teďka na mě koukni. Tak a teďka tu ruku takhle jako za ucho. Nádherný. Bradovejš. Super. Je to krásný. A teďka tady máme hromadu přirozeného světla. A to světlo mi jde tady z toho okna. Takže já vypnu tohle ten beauty dish. Tak, takhle se mi trošku přetoč, to je ono. A povol mi tu ruku, to je ono. Nádherný, trošku čelo ke mně dolů.
perfektní. Zkusme tam hrábnout takhle do vlasů. To je ono. Tak a zkusme tam dát obě takhle ruce, že se natáhneš k tomuhle z tomu. Tak. A tohle z tu ruku klidně jako můžeš pokrčit. Tak a takhle. To je ono. Nádherný. Nádherný, nádherný. Tak, vytáhni bradu nahoru trošku a malinko pokrč tu ruku, jenom aby byla volně. To je ono. A bradu trošku víc tady takhle k téhle ruce. Tak a trošičku čelo dolů. To je ono. A malinko zase povol tu ruku. Tak, to je ono. A koukni na mě. Perfektní. Víš, to je tak hezký. To je tak hezký, to je tak krásný. Zkus mi dát ruce v obě takhle. Tak, to je ono. Tak. Tak, malinko takhle sem. Tuhle ruku dej míníš. Nebo klidně jdej takhle, jako tak. Klidně takhle. Tak. A tuhle ruku hodí klidně k té noze. Tak. A dej to pod bradu, tu ruku. A koukni takhle víc na mě. A ještě víc na mě. A tady si udělej takovou, jako. A takhle trošku bokem. To je on, perfektní. A malinko dolů, čelo. A koukni na mě. Perfektní. Malinko nosem 2 mm sem. Tak. A zase očima na mě. Tak a já ji zase sekám toho, takže musím sama na šířku. Tak, nádherný je to. Je to nádherný. Je to nádherný. Já se nemůžu rozhodnout, co bylo hezčí, jestli to bylo hezčí s tím kamerou. S tím beauty dishem, nebo s tím oknem, ale asi s tím beauty dishem. Tak a my teďka děláme ještě něco. Děláme ještě něco, zkusíme tam dát nějaký kytky. Zkusíme tam dát vázu s kytkama a uvidíme, jak to bude vypadat. Teďka jsme trošku upravili scénu a Anežce jsme tu dali květináč s kytkama a kvůli kompozici jsem ho nedala na vejšku, ale schodila jsem ho na zem, aby to vypadalo zajímavě, aby to tam udělal takový zajímavý efekt, aby ona se o to mohla opřít. Takže moje nastavení clona 5.6, ISO 125 a čas 125. Tak, jak to vypadá teď? Teď to vypadá výborně. Výborně to vypadá, jako kdyby ses do toho narodila. Víš? Že to tak jako už mělo být vždycky. Ne, tak cítím dobře, tak možná proto jako cítím skvěle v nich jako. Hele, tamhle z tu ruku, dej mi takhle víc jako dopředu, tak to je ono. Vytáhni mi hlavu takhle nahoru, tak, perfektní. Tak a teďka koukni takhle na mě, úplně. Zkus mi tam opřít tohle z toho. A klidně, hele, zkus mi ji opřít jako takhle, až takhle, jako takhle. Neboj se, že to spadne, opři se o kytky, tak. Takhle. Tak, to je ono. A tamhle tu ruku dej takhle dopředu, tak. Nádherný. Ó, to je krásný, to je krásný. Nádherný, koukni na mě. Ještě víc nosem na mě. Nádherný. Tak, můžeš se zase narovnat zpátky. Takhle schoď dolů a přitáhni tam k tomu i tu druhou ruku. Tak a přetoč se mi takhle na tuhle stranu jako očima takhle, takhle. To je ono. Perfektní. Nádherný. Čelo malinko dolů a bradu takhle. Promiň, to není brada, to je rameno. Tak. Tak a malinko takhle na mě. Takhle. To je ono. Perfektní. Tak, koukni úplně. Tak, na mě. Super. Super, super. Sedni si takhle, takhle na stranu. Tak. Ještě více zasuň zadkem k tomu, k květináči. Tak, takhle. A pokrčit tuhle ruku. Tak, a trošku takhle hlavu sem. Tak, a teďka mi dej tu ruku takhle pod bradu. A natoč hlavu tamhle. To je ono. Dej si trošku níž koleno, abys nemusela mít tu ruku tak vysoko. A takhle. Aha. A dej trošku víc zápěstí k sobě, takhle blíž. Tak a tu ruku takhle mi trošku propni. To je ono, perfektní. Nádherný. Trošku nosem na mě se přetoč, malinko, malinko. Tak a teďka tohle ruka, s ní uděláme něco jiného. Co s ní uděláme? Zkus se s tou rukou obejmout. Tak a tohle s tu ruhou mi dej takhle sem. Tak a malinko se odkrytím s tím ramenem. To je ono. Nádherný, nádherný. Tak a vytáhni hlavu zase. Tak to je ono. Nádherný. Já půjdu kousiček blíž. Vyfotím tě tady takhle s kytičkama. Krásný je to. Je to krásný. Je to moc hezký. Povol pusu. To je ono. Koukni tam zase
profil úplně. Tak a malinko loket trošku zpátky, tenhle ten, to je ono. A klidně si polož tu ruku zase takhle. Tak a ruku takhle. Tak a malinko zase odkryj ten loket, teda loket, rameno. Tak. Nádherný. Nádherný a já půjdu takhle sem. Já si stoupnu a udělám to, co úplně běžně nedělám a co ani moc často neradím, že by se moc hodilo, ale myslím si, že teďka to bude vypadat dobře. Budu chtít, aby ses trošku víc ještě položila a že by ses jako lehla trošku jako hlavou na tohle. Teďka musím udělat to, aby jí to světlo nesvítilo vlastně ze zdola, promiň. Tak musím tohle světlo posunout tak, aby jí vlastně svítilo ze zhora. To je ono, perfektně. A já teďka takhle jí mám nasvícenou ze zhora a vyfotím jí takhle trošku ze zhora z toho úhlu. Tak, malinko víc zakloň hlavu. Se s tím stavím. Tak. Krásný, krásný, krásný. Tak, trošku takhle čelem ke mně. To je ono. Malinko čelo dolů, bradu níž. Tak. A klidně si pak polož tu hlavu takhle jako. Vejš, vejš, vejš. Tak, první, tak tady takhle ráme ty kytičky. Jsi spod myslela, že to bude hrozně složitý, viď? Tak, koukni takhle na mě, to je ono. A to on se úplně nádherně, tak. Vytáhni hlavu nahoru, ať tam mám profil. Tak, to je ono, perfektní. Dej mi pryč ten loket, prosím tě, co máš za sebou. Tak, aha. Tak. Tak já to zkusím tady takhle v oce. Koukni na mě. Bradu vejš. Tak. Už to je moc zelený, ho tam mám. Tak. Tak, koukni zase na mě. Tu druhou ruku, dej si sem taky. No, zkusím. A dej to trošku níž, níž. Tak. To je ono a klidně takhle víc to rameno tam můžeš dát. Tak, to je ono. Nádherný. Nádherný. Tak, bradu malinko vejš. Krásný. A povolit pusu. A nezvedat obočí, povolit čelo. To je ono. Ještě bradu vytáhnu o kusček. Nádherný. Super. Tak, to by bylo první kolo. A teďka zkusíme vymyslet něco dalšího. Yes. Tak. Jsme tady, Aneška se převlíkla do dalších krásných šatů, ano. A tentokrát uděláme další scénu, já tohle tu fotku budu chtít mít černobílou. Takže já se podívám, jestli to rovnou můžu nastavit tak, abych to viděla černobílý. A za tu půl hodinu, než si to nastavím, tak skončí tohle video. Tak, teďka když mám nastavený černobílý mod, tak si vyzkouším světlo. A protože tohle světlo mi samo od sebe nikdy nebleskne, protože nemá ten správný synchronizační kabel, protože je to jiná značka než všechny ostatní světla v mém ateliéru. Takže musíme rovnou zapnout i výplňový světlo. Výplňový světlo tady bude deštník, který není tak velký jako tenhle deštník, ale je to asi 140 cm deštník, bude na Anešku mířit tamhle přímo, takže bude za mnou a budeme vyplňovat stíny. A hlavní světlo bude tohle. A je to velký 180 cm deštník a ten mi tady bude dělat krátký světlo tady takhle z téhle strany. Krátký světlo znamená to, že jí budu fotit tu odvrácenou neosvícenou stranu. Takže to místo, kam jí svítí světlo, to já fotit nebudu a já jí budu fotit tu stranu, kde je stín. Tak. Takhle. A hoď mi tam takhle nohu. Takhle. A takhle. A hele, klidně takhle a takhle. Boží. Tak, a já to vidím. A ty černobílý, to teda rovnou. Stoupni si čelem ke mně trošku. Tak. A překřiž ty nohy, nekrčí. Vytáhni se. Tak, a vykaz jenom. A čelo trošku dolů. Tak. A vydechni. Vydechni. Tak, a tuhle ruku takhle sem. To je ono, perfektní. A na mě. No to teda dobře vypadá i s tím. Tak tuhle ruku dej mi takhle. Takhle a takhle čelem jakoby sem. No, tam. Tak a teďka tuhle ruku dej zase takhle prostředníčkem, takhle na tu pusu. Tak
A hele, nezaklání se dozadu, spíš jako trošku jo, tak. Jo, to dělám dost. Tak. Bradu bejš. Hele, a fakt takhle na prostředek pusy. To je ono, perfektní. Nádherný, nádherný. Ježiš, to je pěkný. Já pak vypnu i to a udělám zase nějaké fotky i jenom na přirozené světlo, protože to je teďka... Ježiš, já nemůžu přestat, to je tak krásný. Tak, stoupni si takhle. Tak, já si teďka odšroubuju na chvilku odpalovač a udělám si nějaké fotky jenom na to přirozené světlo. Protože to přirozené světlo tady teďka vypadá úplně prostě uchvatně, takže... Tak, ukaž, máme to trošku podexponovaný. Co s tím uděláme? Bereme clonu. Tak, co teď? Pořád trošku podexponovaný, přidáme ISO. A to už bude stačit. Tak. O, to vypadá moc hezky, ještě trošku bereme. Tak, takhle. Tak, o, to je ono. Tak, teďka tohle z toho ruku dej mi takhle dolů. Tak, perfektní. Tak, ale vytáhni se hodně z tý... To je ono. Perfektní. Perfektní. Tak, a koukni na mě čelem. Tak, a vydechni. Vydechni. No, vždycky, když člověk jakoby nedechá a má ten dech zadržený, tak je to tady všude nahoře hrozně vidět. Takže vydechnout. Nebát se toho. Tak, schováš se za mě. Tak, dej mi tohle z toho ruku takhle. Takhle a volně ji schoď a klidně více jako loket sem. Se ukáže, jak máš dlouhý ruce. Tak, to je ono. A schodí takhle, takhle jí schodí to. To je ono, perfektní. Tak. A čelo takhle trošku víc ke mně. To je ono. A tohle si to dej takhle sem. Tak. Trošku níž takhle. To je ono. Perfektní. Tak, podívej se tam. Tak. Perfektní, perfektní na mě. Tak. To je boží. To je tak pěkný. Ty jsi taková baba. Ježiš, to je překrásný. Tak pojď takhle ze strany. Tak, tuhle ruku takhle pokrčit. To je ono, perfektní. A vytáhni hlavu tamhle tím směrem. Tak. Tak, tuhle ruku zkusí dát se takhle. Tak, a malý loket vytáhnout tam. Takhle víc ke mně. A čelo dolů. Tak. Já nebudu chodit zbytečně blíž. Nádherný, nádherný. Teďka uděláme to, že si vezmeme tuhle tu bednu. Tak. Super, teď už to vypadá dobře. Já si trošku přidám tady na tom světle. Já mám pocit, že ty stíny už jsou jako hodně, hodně tmavý. Yes, to je boží, ježišmarja ženská. Tak, super. Tuhle tu ruku mi tam zase prosím tě dej. Ne, druhou, tak. A tuhle tu dej klidně zase zpátky takhle. To je ono, tak. A podívej se tam nahoru profil. To je ono nádherný. Já tě teďka vezmu trošku víc jako ze zdola. Tak. Tak, dej mi sem tuhle ruku takhle jako prostředníčkem. Jenom takhle ty ostatní prsty jako spust. To je ono. A spust je všechny dozadu. Tak. I ten ukazováček dozadu, dozadu. Počkej, počkej, ty to máš. Tak. Víš, jako většinou to lidi dělají takhle, ale... Dobře. Jo, máš to dobře a jenom povol ten palec. Já mám se totiž upřímně neumím takhle s těma rukama. To je v pohodě. Tak trošku níž. To je ono. A tuhle ruku takhle sem. Tak. A ne, na břicho trošku víc k noze. Tak, to je ono. A hlavu na druhou stranu. A nezaklání. Ohohohoho. Ženská. To je boží. Tak. A hlavu na mě. Tak. A přímo na mě. A zkus mi jedno rameno dát. No. Ne. Tak to je ono, přesně, přesně, tak. A zkusme je takhle přikrčit dopředu a tuhle ruku zkusí dát tady takhle. Tak a tuhle ruku mi dej takhle sem a zase nemůžeš se mi tam odklánět, tady, tak. Tak a trošku čel ke mně, hlavu ke mně, tak. Tak zkusme jednu ruku dát tady takhle. Ohohoho. Tak a trošku nosem na mě. Tak ukáž, jak to vypadá. Nádherný. Prohoď ty ruce. Koukni tam klidně. Nádherný. Jež to je tak skvělý. Tak. Já mám teďka chuť ti normálně jako rozpustit vlasy a pustit ti do nich trošku větru. Dej mi takhle ruku, takhle sem. Tak.
Tak a já tam pustím nějaký vítr. Aha, perfektní, takhle, to je boží. Tak. Tak, dej mi ruku takhle sem. Tak. Čelo trošku nakloň ke mně. Ještě víc. Tak. Zde nechci ti vypíchnout oko, ale kdyby k tomu došlo, tak to nebylo schválně. Tak, tuhle druhou ruku dej mi takhle sem. Druhou. Tak. Tak. Tak, super. Teďka mi tam dej obě ruce, takhle přes sebe. Tak. Tak. A trošku posuň si čelem na mě. Perfektní. Anežko, jaký to bylo? Bylo to skvělý, bylo to nádherný, mám se na co těšit, jak černobílý, tak i ty bílý. Který se ti líbí nejvíc? Se nedá asi vybrat. Všechny. To má úplně jinou no tohle je prostě, to je jako... Jako je to blbý o sobě říct, jak bohyně. Úplně jak bohyně, já to o ní klidně řeknu, já se toho nebojím. Jak ses cítila při tom focení? Co se ti líbilo, co bys chtěla třeba... Líbilo se ti, když jsem ti jakoby říkala, co máš dělat? Nebo určitě, jako... určitě, že vím, jako, co mám dělat, že mě nasměruješ, jak se mám natočit, aby bylo dobrý světlo, potom vznikají takhle nádherné fotky, takže za mě jako... Cítila se dobře. Skvěle, bylo tady o mě ráno. Nádherný šaty, skvělý prostředí. To jsem ráda, to jsem ráda. Fotografka. Dobře, dobře, tak já ti moc děkuji, že jsi dneska dorazila. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, určitě se vám bude líbit i můj nový kurz, který se jmenuje Beauty Portrait a je zaměřený vyloženě na focení krásných portrétů krásných ženských. Takže určitě na něj mrkněte, najdete ho u mě na webu a uvidíme se u příštího videa.